Města Slaného, dostalo se mi nezasloužené cti vás uvítat na půdě tohoto nádherného města. Města s bohatou historií, nadějnou přítomností a jak všichni pevně věříme, i velkou budoucností. V roce 1305 povýšil král Václav II. Osadu na královské město. Moc děkujeme za toto velmi milé a krásné přivítání, vážíme si toho. Jednou za rok se koná toto vrcholné setkání prezidentů čtyř zemí, takzvané Vyšehradské čtyřky. V letošním roce vyšlo na nás, abychom tuto akci, významnou a důležitou akci, organizovali. Rozhodli jsme se ji udělat na zámku v Lánech. I pro Lány to bude největší událost, která se tam pravděpodobně kdy udála. Ale vybírali jsme, kde bychom mohli pozdravit prezidenty těchto našich tří spřátelených zemí a musím říci, že jsme jasně ukázali na město Slaný a jsme moc rádi, že jste vy připravili takové krásné přivítání. Děkujeme vám za to. Jsem povedal aj vážení, ale najmä milí priatelia České republiky a města Slaného. Keď som prichádzal do Čiech, kedy som v Čechách aj pracoval, kedy som chodil za priateľmi na návštevu, vždycky som bol ako doma. A dnes pri tejto veľkej sláve, kedy vítate zahraničných hostí,
Vôbec mi to nepripadá, že by ja som bol zahraničný host. Zase sa cítim ako doma. Hogy számba jöttek ide ennek az ősivárosnak a főtelére, a négy állam fő köszöntésére. Veľmi děkuji za úvodní slova a za přivítání pana prezidenta Klause i pana prezidenta Gašparoviče. A moc děkuji vám, občanům města Slaný, že jste se na naše přivítání dostavili v tak hojném počtu. Dělám si jednej, mám velmi interesující informaci, že ta nazva Kuleskie, bardzo podobnie brzmiąca do Polski, została nadana przez jedynego wspólnego w historii króla Czech i Polski. Vážení a milí Středočeši, dovolte mi, abych za Středočeský kraj, za velmi významný region, který je občas těžce zkoušený, občas se zvedá, vás přivítal u nás ve středních Čechách. Je pro nás velkou ctí, že si pan prezident Klaus zvolil zrovna začátek tohoto summitu u nás ve středních Čechách. Bereme to jako odměnu za práci a schopnosti našich lidí ve Středočeském kraji. Chápeme to jako výzvu, že do budoucna nás ještě hodně čeká, že aby jsme se měli na příště čím pochlubit, je tady ještě hodně práce. Milana Radoměřského, na kterých vzhledem k tomu, o čem bylo hovořeno, vzhledem k symbolice setkání, nemůže být nic jiného než kašna tohoto krásného historického náměstí. Kašna čerstvě zrekonstruovaná, kašna čtyř prezidentů, jak o tom ještě budeme mluvit. Kašna jako symbol, která je výčtem vzácných, z něj dostávají keltský muž. A další vzácní hosté. Tanečního vystoupení na téma V4 Vyšegrádu a jeho zdejšího summitu. No a u stánku před radnicí. Na sever, Slovensko, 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 Kde pak máme našeho pana prezidenta?